Hello there, tady Heresource za Minus.cz a vítám vás u dnešního videa. Dnes bych to měl krátký update na náš Minecraft server dáme hru Survival, který má teďka dosti aktivních členů, takže se můžete napojit. Jen takové upozornění. Na serveru dokonce byl člen k naší komentáře sekce Shadow Trooper, ale po zjištění jsme asi tak třech dnech zjistili, že pan Shadow Trooper dělá trošku bordel. A jako ucítíte menší lagy, protože se načítám a načítají se všechny pluginy. Tak já jsem v kreativ. Tak, odbuď, no. Ale jako můžete vidět trošku v inventáři, už tady mám pár novinky. Pár novinek. Novinka číslo jedna, vy si to pamatujete odsaď. Z původního videa, kde jsme stavili tady ten barák a nebo kde jsem dnes, vlastně tady ten ne. Vlastně jo, pardon. Tady jsme to všechno začalo. Mezitím zde vzniknul hrad, vzniká zde nové město. Tady je třeba radnice, kde si vy přijdete, můžete se žádat o licenci, třeba na prodej ryb a takhle. Tady je začátek města, které se jmenuje Moskva, které jste sáhne odsaď. Sem, tady je mrakodra, tam je dungeon ve dvoru hvězdy smrti. Tady jde všude vlak, který vede až do hlavního města. Tady je město Nahanál, což je tady to menší městečko, které budu dneska upravovat. Má zatím 7 domů, včetně radnice, takže tady je to velká bílá věc. Tady bude farma, tady bude molo, aby se mohl rybařit. A to všedou trupa zabiju. Abych to o něm dopověděl. On se tady napojil, chtěl mě pomoct ze stavění, tak jsem mu dal opečko, aby mohl stavět. Postavil mi na spavnu. Což vlastně z toho bylo. Jo, tady už se docházíme k hlavnímu městu, kde pan Shadow Trooper právě stavil zde. No, závodní okruh na lodě. No, potom co to dostavil, tak jsem mu řekl, ať jde hrát survival. On mi napsal, že nesnáší hraní survival. Takže si nagivoval skoro všechny věci. Jakože netherite věci a takovýhle diamanty a podobně. A začal tady prostě cheatovat. Tak já jsem mu clearnul inventář. On to rage quitnul. Za chvilku jsem napojil, prostě clearnul inventář. Já nesnáším hraní survival. Tak jsem mu to vysvětlil, že tohle je survival server. Takže a pro dnešek se odpojil. Tak, další den se napojil opět a řekl mi, proč jsem mu všechno tohle udělal. No tak jsem mu to vysvětlil znova. Já vůbec nemám tušení, kolik mu je let. Ale podle toho, jak se chovám, mám pocit, že moje minimálně méně než 8. Možná je kolem 5-6, nejsem si vůbec jistý. Ale potom tady teď v krize, my jsme tady v novém updateu. Nový update. Jedná se stále o manu. Já nemůžu přidávat mody, protože nemáme tady daný svojí forge. Ale máme pluginy, který obsahují Resource Pack. Quantum Armory, který se vám nabídne, když se napojíte na náš server, že napíte lomeno Quantum Armory. Send Resource Pack. Nebo Get Resource Pack. Tak. Vy tady kliknete na ten link Dropboxu a začnete stavovat. Hodíte to klasicky do textur. Ale co to dělá? Dámy a pánové, vítám vás první, server Gun Shop. Takže máme tu Mark 19 Queer Natomet. AK-47. Vzor 58. Další AKčka. Spas 12. Magnum AA-12. MP-40. Dvouhlavního brakovnice. Když napíšu lomeno Quantum Armory Craft, tak je tady vidíte, je tady až moc strašný zbraní, včetně lightsaberu. Já si třeba vemu darksabera. Potom jsme mám granáty, jsem RPGčko, minigun, magruma, lomeno pistoli, samopal z Halo, pušku z Halo, auto 9. Falas. A ještě pár věcí mám z toho, takže. Jak můžete slyšet, mám tady lightsaber, který funguje. Dává damage asi 30, jo. Je to hodně OP věc. Hodně OP věc. A das bude se moc dát sehnat, ten mají tady v obchodu. Tady pro ty blbší. Zbraně nemají munici, takže nemusíte je krást.
Takže granát funguje tím, že zmáčknete levé tlačítko, tím ho zjistíte a pravým hodíte. Trvá 5 sekund, než exploduje. Jinak, granát můžete držet v ruce těch 5 sekund a stane se tohle. Jsem začal otrhovat kamaráda. Takže RPGčko, klasika. A pravým nabíjet, jo? Takže Magnum, a mimochodem, když držíte levý tlačítko, tak máte, nebo když držíte Shift, tak máte Iron Sighty. Jdeme tam, set. Sunrise, ta. What the fuck? To je P30, pistole kumra. Takže USNC Assault Rifle, což je zahýlovou puška. Bohužel neodpočet. Nefunguje. MF40. M1 garantka. Velmi pomalou garancia, pěkně nos. Já si nejsem jistý, zda Litovi to má to fakt takhle, to je takhle hasaké. Dobře. Pepeške. Minigun. Magnum. Jak tady byl. Needler. To je taky z Halo. Auto 9. Ten, co tady lítá, to je Vettorio. Combat Gear 2. Andres Rifle, neboli Vinčit. Taky hrozně rychle se nový. Kar 98. Pro fanoušky ruských pušek zde není moc. M40. Simonov. To si budeme dál. Bareta, AVPčko, ASVala, Dragunovka. Fatmana, P90. Takže, Baret, AVPčko, ASVal, Dragunov, Fatman, P90. Takže to tady pade. Je velmi neúčinná puška. Vypo. A je svala. Jedna se chlapší, Dragunov. Fatman. To je svala. Měla mini nuky, P90. Takže dál to máme. SRS a výzku granátomet. M4. A to je M4. M41. M32. M16. Uzina. Laserová puška. To je granátomet. Máme M40. M30 ve kary nazvat. M16. Trojlené dávce. M10. Laser puška. To je z Falloutu.
Tady je hodně věcí z Falloutu. Je tady MPčko, takže dáme si ještě Mauser, si ukážeme, si granátomet, ukážeme si Unicorn. Veru si ukážeme Škorpika, samozřejmě dvouhlavňovku. Unicorn, Vera, Škorpion, tak. Unicorn je retardovaný, samopal ve tvaru. Takže Mauser se je 96. Velmi retardovaný zvukem. Granát, to máte 19. Ek, premiéna hlas. Škorpion. Dvoulovňovka. Jo, brokovnice tady jsou velmi účinné. No, tak to by byly zbraně. Další novinkou je tady Domino, jak to bylo, kejek. Ne, dva rebity. Teď je moment, já se podívám, jak to bylo, co jsem přidal. Já jsem sem totiž přidal jeden důležitý plugin. Já multiverse. Multiverse. Mv, jo, mv, crate. Dobře, mv. Create. No, tak má, no, má to, co? Mevakret. Tak ještě zkusíme mevahel. Help. Na to tak kašlu, to mám tak na to kašlu, to ukazovat nebudu. Já udělám rychlý střih, udělám se, jak to funguje a ukážu vám to. No, tak jako, jestli bude mít na serveru prostě tady tohleto, tak to bude zábava. Ale tady v té velikosti fakt ne. Ale už budu v Japonsku, už jsem v Japonsku, ty vole. Co to kurva je? Co, mikroostrov? Ani ne. Já si myslím, že je to Japonsko. Počkej, to je ksav. Show me. Jo, to je, jep, to je Japonsko. Jep. Tady máš Severní Koreu, pojď, tady máš Severní Koreu, tohle to mrňavý. Tady ten strom je Severní Koreu. A tady jsou Filipíny. Jo, tam, hele, Mount Everest. Tady ta fotka, jak jsem vám posílal, tady je Indie. Yep. Tady jsem takhle stál na konci ty Indie. Počkej, já to ne. Tady jsem v Austrálii. Jak rychle cestovat po světě. Jo, tady Indie. Ale Nový Zéland. Je, jsem ve světě, kde byl ty vole Hobbit. Zen. Hobbit. A pán, Hobbit a pán na prsten. Aha. Jako do Nového Zélandu by se chtěl podívat v reálu, to je nádher na země. Actually yes. Helpy. Ne, to je... To je Everest, ty vole. Tady už máš Mongolsko. Ale, tohle, máš tohle máš Mongolsko, tady tu trhlinu. Jo. Ameriky. To je na druhou stranu. Británie, Grónsko. To už je to, ale už jim za chvilku bude v Americe. Kanada. Meteor, víš, co musíme potom postavit, až bude to obrovská mapa?
Titanic. Yep. A udělat první plavbu. Takže vezmeme ten modpack, jak přidává ten blok. Mod, který přidává ten blok. No ten mod se jmenuje DaVinci. A populujeme a nabouráme do toho. Ten mod se jmenuje DaVinci. Jižní Amerika. Ale Madagaskar. Ale nebo ne v Africe. Ale říkám, já se možná zaberu Dubaj a tady ty státy bohatý. Já si zaberu zarušené Německo. Ale já bych se možná mohl přidat Industrial Craft a můžu tady těžit ropu. Afrika? Jep. Tve, kdyby... Víte v Dubaji. Co to je za magor? Taky dobrý. No, to je otázka Meteorel. No. Jak by to padlo, kdyby prostě chtěl se dostat z jedny... jak by fakt vypadala ta doprava potom mezi těma státama obrovskýma? Bo kontinentama. Lodí. Lodí nebo letecky, no. Ty vole, já budem stavit potom letiště nějaký pořádný. Jo. A v Americe uděláme Area 51. A v Americe, teda, mučím. V Německu uděláme Frankfurt. Takže každý... A v Německu... Ne, a v Polsku uděláme koncentrák. Te debil! Dobrý, to musím vystřihnout, děkuju, Xavé. A je ty natáčíš? Jo! Tak to vypípně, bude to. Žide. Ty jednoho dne skončíš v peci, Ksave. No a ten tohle budeš taky muset vystřihnout. To už je jedno. YouTube si hlídá prvních 30 sekund. To já už jsem... Jak kurva dlouho natáčím? 31 minut. Hele, malý deskar. No takže budu na Pornhubu, říkáte. Ne.